Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska jsme u opuštěného plicního sanatoria. Nejseš tam vidět. Jo. Zkusíme tam teda přespat, ale nevím, protože je příšerná zima. Takže to možná vzdáme, uvidíme. Jinak tady kousek je policejní stanice, takže snad na nás nikdo nepřijde. Jinak se tam vidět nejste. Nejsou absolutně vidět, ale je tady se mnou Viral Patrik. Počkej, já se ukážu kouzelsky. Tak. Ukaž se. Čau. Se je nechceš vidět. A tak je tady Drahom. Já nejdu vidět. Pojď se ukázat. Čus. Ahoj. Nejdeš vidět. Ne, prostě nikdo vidět nechce. Čus. Je jedno. Jejich kanály, Instagramy a všechno budou v popisku videa a já už to nebudu kecávat, jdeme na to. Tady tam nechcem vidět. To stačí jen tvé? No. Já to dobrá motorka, ty vole. Já jich si taky. Já to chtěl jenom nabít. Ty vole, tak tady to chce fotku. A to se možná, dotýká těch pacientů. To jsou starý lepšusky, že to moc. To je vypadá na nějaký pracovní boty, člověče. Dobrý, dobrý, jdeme pryč. Ale však ty jedno, zkus se takhle projdeš. To si zadejíš. Tak já zase jdu na samotný. 17 minut je docela dobrý. No, tak by se vybrala baterka, konečně kvalitní baterka vybrala si. Ondra má plnou paměť, Patrikovi nesvítí baterka. Jako určitě nenatočím úplně všechno, protože na to nemám ani baterku, ani paměť a bylo mi z toho celá večera, jak z toho videa. Že tady to je fakt byl dřív. Já půjdu včera jdu vidět trošku. Jo, jinak je tady jeden takový pokoj, který je jako ten tým, který má operační
světlo, co je to jediný. Já jsem to ještě taky strojil ve skrově a nějaký maličkost, jo, že to jako rozkravený, no. Ale pár věcí třeba tady skříte ještě rozhodová, jo. A kumí, jo, tam v nejhle bude a ještě pokrově nějak vlastně, ale musím se to přes posím ty spáčky. Já si myslím, že v takové velké tam bude možná někdo bude, ale... To je taky fakt. Co? Já to jsou tenhle zvuk. Já no. Tak, tak jsem tady tím zvuk světla. To mám za jeden světla, jak se jde. To mám. To je pěkně hrusný. Pijasátko. Co? Co? Dobře. Tak to bylo zůstý. To je zůstý. Jde o té bota. Ale víte, jak tam je věc? Jo. No jestli to jsou hruškové hosti. To jsou hruškové, jestli to budeme hozit ty pacienty rád. Tady fičí. Tady je kose, ty. Jsou to prostě nevědí. Ještě na taky sítí vám zubě. Ale jako mohl to napsat aspoň česky.
Důmokla, podle mě. Já to tam skoukal, ty teďka začal poukat. Já nemyslím, že to je. Já bych to vyberá na náušnic. Právě. Tak skoukno. Proč to hlubokl, podle mě? Já chci, kdyby to bylo, ale tady musíš škodit. Vždyť, že se to bude. Ale zase se tady pochopil, jak to nevím. Tým zvuk, no, tým zvuk. A teďka tam přijdeš, vole, otočí se a půjde po tobě, vole. No, to je ok. Já nevím, jako... Fuh, ale teď jsme rychle teda odešli z toho, ale... Takže jsem měla pocit, že spoza každýho rohu někdo vyskočí. Já nevidíte mě, protože jsem tu celé světlo Patrikovi. Jo, lidi, tak když jsme tam byli asi ve druhém nebo ve třetím patře, tak jsme slyšeli nějaký bouchání nebo něco, ale vůbec to neznělo jako vítr nebo něco. Ale bylo to, jak kdyby se někdo snažil dostat dovnitř. Protože někdy tam někdo bouchal, snažil se dostat dovnitř. A co jsi říkal, Patrik, že sem prý chodí nějaký blázni nebo co, to asi jdeme radši pryč. Jako. Nevím jak vy, ale já tady rozhodně spát nebudu. Jsem to jistě si rozdechala, tyjo, a jdeme odsaď pryč. Bohužel teda Gousantik nebude, je mi to líto, ale... Fakt to nebylo to příjemné, co se tam dělo a nebudu riskovat, že nás tam někdo prostě zabije nebo já nevím co. Nevíme, co to bylo, možná nic, možná to být jenom nějaký blbec, ale jako nebudem to riskovat prostě.
Jinak teda jsme na konci videa, teda bohužel nevyšlo to úplně podle našich představ. Kluky, budete mít v popisku videa, jejich YouTube kanály, Instagramy a tak. Já se s váma teda loučím a uvidíme se u dalšího videa.